Rozilila? Odkud jste utekla? Z kláštera hledat otce. Měla jsem takové tušení, že v nebezpečenství. Klášter. Je to penzionát pro mladé dívky. Ale čínský mluv. Tak byste teda měla tušení. Takové nějaký zjevení, že váš otec je v nějakém nebezpečenství, jo? A co je to vlastně tušení? Co je to, překládej? Já to neumím přeložit. Ty neschopný blbče. Je, teď jste mi urazil moji čest. Táhni odsaď. A vy taky zmizte. No, a teď se přesvědčíme, jestli francouzsky taky mají čtvery prsa.